Zadajte žáru. Třeba vyjde informace chat, zbraň, noha, kus nohy, kila, helma, obrazovky, toaletní papír s propanem, tamhle vidím. Všem ukážu ještě jednou teaser na arénu. Brzy to vypne, nazdar a pouští video, čau ty vole, to je borec. Okay. A zvuk? Takže můžete se podívat znova na upoutávku na arénu, tentokrát bez zvuku. Protože Nikita si myslí, že bez zvuku to je daleko lepší a budete mít takový ten lepší feeling z toho. People say there is no sound, I will like do the sound for you. Oh, seriózne, data. To je borec, kámo. Zadajte žáru. Ona z prvého kroku. Ty borec. Водка в туалете, ребята. Ура! Короче, коробки летят. Ай, бля, нога. А вот этот трейлер вырежет и потом запостит везде. Окей, найс, найс, very nice. Dobrý, dobrý. Переход. Ta verze je taky daleko lepší, se mi to líbí, jo. Aspoň vidíte, proč Tarkov má být sranda. Rozumíte tomu? Tarkov má být sranda. How much will the arena cost? We have the price, it will be not too much. We will reveal it a little bit later, so it will not be too much. Like, it will not be... OK, takže oni to budou prodávat jakoby i samostatně teda, pro ty, co nemají EUD edici. A každopádně to ale nepojede všechno na jedné hře. Dobře. Moba bude venku i vevnitř. A spectator mode after the death on the arena. Yes, it's planned. How many teams will be able to participate in the single match? To mě taky zajímá. Right now it's two teams. Takže dva týmy proti sobě. Ranked. Nice, to je dobrý. V té aréně můžeme hrát customky chat, to je dobrý. Což je prostě super, jako jo, tohleto. Protože customky jsou parádní věc. Jo, když si budeme chtít takhle zahrát, jen tak prostě pro zábavu. A gear nebudeš ztrácet, budeš vlastně ho jakoby levelit. To samý i zbraně. Přesně, všechno bude, jak jste zvyklí, prostě z Tarkovu. Pokud byl jsem to správně, ale arena má být jakoby v tom, na podzim. Nebo alespoň podle teaseru to mělo být na podzim, že jo? Na podzim close beta. OK, jo, na podzim close beta, OK. Vibe při peči a arena v peči, to znamená vibe na podzim. Jako jo, no. Standardně. OK, we changed the initial clothing of beer and USAC, so the basic weapons were remodeled. And right now we will show you only the USAC. Budu nějaký nový srandy. Kámo, mluvte aspoň anglicky, ty vole. Okay, we will show you the G36. Opa. Chicks. Opa. Postulé prostě, bam, bam, tam. O, to co происходит такое? Jak se mu to seká, kámo. Klid, klid. No, daj, taky to, měli bychom dělat něco s těma optimalizacema, ne? No, no. Ale to je jenom tím offline modem chat, jo, to jako nebojte se. Takhle Lighthouse se standardně neseká. No dobře seká, ale... Jenom na začátku. Jako z brokovnice nadšený jako moc nejsem. OK, tak tenhle scope si kupovat nebudu, ale vypadá to dobře. Kamo, ale to si reálně přece nikdo nekoupí na tu zbraň, chápeš? Reálně. Tu skoupu, ty si to předěláš, jo? Okej. No nepralezíš, obejdi lepší. To tože nepralezíš. To je prostě sledovat patá mata, to je hrozná prdel. Myslím, že Damirka umře, chat. Damirka umře, vem si tu svoji super zbraň, ne? Ty vole. Okej. A ta brokovnice se jmenuje M3 Super, jo? Okej. I zanova. HKG 36, takže to pojede na jakoby M-kový náboje, chápu to dobře, NG? Hele, special slots, co o tom říkal, chat? Special slots? Rangefinder, radio sets in the future. Jo, že tam můžeme dát jakoby rangefinder, jo jasný, OK, věci, které normálně nedáme do toho. OK, cool, cool, to je dobrý. A teď já ho nevím, jestli říkal, že to je loot table nebo není. Ale tak říkal, že tam bude i kompas, ne? Tak asi. This is it. Damirko just can't play our game. We wanted to show you Lighthouse expansion, but he just can't move. So I'm sorry, we will not show you the Lighthouse expansion.
To je Boris, kámo, ty vole. My vám to neukážeme, okay, protože on je moc sas. We will try to show. Jo, Lenka, budeš mít... Počkej, to tam přímo říkal Ghost, eh? Fakt? To jsem úplně myslel. V hře bude vysílačka na speciální slot, takže možno VoIP bude možný, Lenka, když budeš mít rádio. To je cool. Já prostě znám, co říkáš. Teď mu říká, tak jsi úplně vymletej, prostě tam dojdi a tím to můžeme ukázat. A přestaň mě srát, já teďka mluvím rusky schválně. Co to je? Co to je? Red? To bude... Co? Co? To je ta zápalnice? Co? Co? Ukáž? Kámo, ukáž? Hoď, dělej, už to hoď. Rozdělíš možná za tebou. A on ono, da. Jasně, fléra. OK. Budou to, budou mít rozdílné barvičky. Activate the airdrop. Červená aktivuje also airdrop. Airdrop. Budou různý droby prostě. Weapons and mods. The supply crate and the medical crate. The medical crate will have the medical items, food and everything. Jasně. So, Nelítí to, tak pojel, jakože pro tentokrát to nebude mít žádný jako opodstatněný, jo, ty barvičky říkal. A že pak časem jako by s tím něco zamýšlej. Jo, ukážu jenom něco, co bude ve hře, nechce ukázat úplně všechno, co tam bude. AMD FSR, takže to bude asi pro uživatele, co mají AMD grafiku. A bude to dobře, tohle je pro uživatele, co mají AMD grafiku na optimalizaci hry. Něco jako DLSS, pokud vím. Jenomže DLSS je, kámo, to, že vlastně ti to znehodnotí jakoby ty obrázky, to znamená, že vlastně reškáluje to třeba ze 2K na menší. Takže jestli to je jako DLS, tak já osobně to jako třeba používal, ne, bych to nepoužíval prostě. Takže můžete si vlastně u Fence zvyšovat repku, nebo jo, repku tím, že budete dělat pro něho úkoly, ty dailiny. Cool. There is a special check box edit. Nice! Dobrý, kámo, konečně, co-op mod v offlineu. Nice, super. Paráda, tohle to je parádní zpráva. Sessions, so it will be played on our servers. It means that you will use our servers for that. And the thing is that this like option will be available only for EOD owners, because literally we will have to play for op servers. So it won't. Kámo, a je to jenom pro EOD uživatele. Je to dobře, protože můžeme takhle aspoň, když se bude učit nějaký nováček, tak to můžeme využít. Tak ukaž, kámo. No i prostě postřelej v stěnku. Kámo! Ty vole. Tohle nebude prdel, vole, v té hře, to nebude prdel. A ty jsi šel nějaký step. Oh! Dobře, dobře, kámo, OK. Jo, to budeme hrát, to bude prdel. Tohle budeme hrát, to bude prdel. Kámo, ty vole. Jako já třeba upřímně nejsem nadšený z toho, že jsou nový brokovnice. Já nevím, jak to máte vyčet, ale mě to zrovna jako nic moc nedá v tomhle tom smyslu. Ale tohle vypadá docela pěkně, jako zase na druhou stranu. Damirko, trej! Běž ho najít, zabij ho. OK. Počkej, to je jako na jeden balet? Cože? Kámo, cože? Tak to nechceš. Tak to hrát nechceš. To není brokovnice, to je kulovnice. Jo, jo, OK. Ale to nechceš hrát prostě. Že úplně vidím ten novej quest. Zabij 20 skevů, jo, na nějaký mapě touhle zbraní, ty vole. No, ale jako tohoto, tohle jako fakt reálně nikdo hrát nebude, jo. No, koroče, prikolná puška. Možná ty první jako dny po vipu, tak OK, ale jinak to reálně hrát nikdo nebude. Vychodí ne. 7 slots weapon, 5 slots weapon, 4 slots weapon. Tohle vypadá pěkně, OK, nový movement ukazujou, jak bude fungovat.
Tohle je hodně pěkný. Mhm. Sidesteps. Ty vole, toho je dobrý. Chat, toho je pěkný. Ok, tohle vypadá fakt pěkně. Tohle bude dobrý. To je fakt dobrý. Mhm. Teď vám to ukazuje vlastně z té podoby, co vlastně budete běžet vy. Vypadá to pěkně. Tohle vypadá moc hezky. Tak, tohle bylo za náma teda chat. Tak. Co na to říkáte? Se vším. Ten granátomet mi přijde moc OP. Jak se to veme? Hele, uvidíme pak, jak to bude vypadat v tom samotném důsledku na té mapě. Arena si dobrá na trénink PvP, koup dobrý na učení začátečníků. S tím koupem jsem naprosto spokojený. Každopádně dneska nám byly nám odhaleny, myslím, že dohromady 5 nebo 6 zbraní, jestli si, když tak mě opravujte. 5 nebo 6 zbraní, jeden granátomet, jeden bolt action Mjolnir. Byly tam odhaleny fléry, byly tam odhaleny, nový AKčko tam je odhalený, nebo asi teda jako by to mělo být jako AKčko. Pak ta G36, že to bylo? Že mají teďka dvě varianty, G36C a G36 normální. Jestli to říkám dobře, nebo 38 to bylo, teď nevím to číslo. Takže fléry, budete si přivolávat dropy. Každá fléra, každá barvička bude mít jinou specifikaci. V nějakým tom dropu budou prostě věci gíry. V nějakým dropu budou zase jenom medikamenty. A co jsme tam měli dál? Viděli jsme hlavně nový movement, což mi přijde hrozně zajímavé, protože bude to vypadat daleko lépe, až někoho zabijeme, případně až někam poběžíme. Samozřejmě bude tady spousta lidí, co řeknou, je to na hovno, jsem zvyklý na něco jiného, ale tohle je fakt jako super, to je fakt cool. A samozřejmě ten co-op v offlineu, jako s tím jsem fakt nejvíc spokojený a tím, že jsem se netěšil moc na arény, tak dneska mě potěšil s tím, že v arénách bude vlastně unranked režim, který můžete si kostumizovat, to znamená, že tam můžete jít se svými lidmi, svými kamarády a můžete hrát proti sobě, což je prostě pecka. Umíte si to představit? Ty vole, to bude parádička. Na to se hodně těším. Bude prostě tým red, tým blue a dáme si normálně nějaký mini turnaj. To bude paráda. Hraju s Tomem. Já si hraju s Tomem. A ta arena bude v Tarkovu nebo nak? Ne, udělali to tak, že arena bude úplně nezávislá, s tím, že ano, bude tam nějaký rychlý přelití do hry, něco, jestli víte, jak fungují způsob Warzone, jakoby codec, tak v podstatě budete tam mít takhle na výběr, že jo, Escape from Tarkov, budete tam mít arenu a vlastně, když překliknete, tak se vám jakoby rychle spustí ta hra, ta arena. Ale nemusí to mít závislost na tom Tarkovu, nemusíte vlastnit Tarkov, abyste hráli arenu. Je to tam nějaký mírný poplatek pro lidi, co nemají Tarkov. A lidi, co mají AOD edici, to znamená tu nejvyšší, tak to mají zdarma k tomu Tarkovu. Buď tak na custom match musíš mít AOD, nezapomeň zmínit. Ano, dobře, na custom match musíš mít AOD edici, ale většina lidí, co tu hru má rádo a hraje ji, tak ji má. Tomu bude Spectator bude komentovat přesně. Jo, takže tohle to a ještě nám tam něco odhalili. Ukazují nám rozšíření Lighthouse'u. A tam jsem to úplně jakoby speciálně nějak nepochopil. On tam říkal, že zpřístupnění to bude, ale musíte mít nějaký speciální přístup. A nepochopil jsem, co znamená speciální přístup. Jestli se bavíme o nějaký kartě, o nějakým úkolu, o něčem, nevím. Nevím, jak to zamýšlel, přesněji. Jinak boom prask sniper skev, přesně, jinak tě zabije prostě skev, pokud nemáš přístup. Já si osobně myslím, chat, víte, jak to bude? Já si osobně myslím, že oni to udělají, jako bylo v tom raidu. To znamená, že půjdete normálně k nějaký telefonní buďce a řekne, nebo prostě chápeš, k tomu rádiu a prostě tam řekneš, kámo, to heslo a on tě pustí, že můžeš projít a jinak tě rozstřílí na maděru. Taky to můžou udělat tak, že vlastně musíš projít nejdřív laby, protože tohle to bylo už taky někdy zamýšleno, že vlastně ty budeš mít nějakou propojitelnost map a do labu se taky nedostaneš, že než budeš muset projít nějakou mapu, aby se dostal do labu, třeba jako rezervy. Takže jakoby novinek je hodně. Za mě hodně dobrý. Má hroznou výhodu v té angličtině, no. Já mu rozumím hovno. A teď on má ještě takovou tu angličtinu jako já, ty vole. Teď
Ta seriózní a jediná otázka, co nás všechny zajímá. Vive. Podle informací od Nikity, všechny tyto novinky jsou již implementované a jsou skoro připravené. Skoro. Pět písmen. Písmena skládají slova. Skoro je slovo, které má pět písmen. Pět. Pět novinek. Dropy, zbraně, oblečení, offline clock, movement. Arenu nepočítám, to je prakticky jiná hra Shut Up. Nikita je 7 písmen, Darmirka taktéž to dělá 15. 15 plus 5 rovná se 20. Vibe bude 20. června. Jsem genius.